Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám na startu sezóny 2026 mého let's playe kariéry jezdce. Sezóna po změně regulí, po celé řadě změn a zajímavých novinek a budeme startovat samozřejmě klasicky první velkou cenou v Bahrajnu, kde nám to vše propukne, odstartuje a nemůžu se dočkat, až na to vletíme. Máme za sebou předsezónní přípravu, předsezónní testy a pokud jste nějakým způsobem vynechali nebo přehlédli mezisezónní speciál, tak si ho určitě nenechte ujít. Ještě před tímto videem ho omrkněte, tam se dozvíte vše podstatné. Představovali jsme si tam vzhledy vozu, jezdecké přestupy, ke kterým došlo a vše další nutné a podstatné pro start této sezóny. No a teď už nám nezbývá jenom než pár posledních dnů a cestujeme do Bahrajnu a sezóna nám propukne. Po několika sezónách tady v novém týmu opustil jsem Red Bull a celou Red Bull rodinu, akademii, řekněme. V-Carb jsem ale opustil ve velice dobrém stavu. I trošičku s mou zásluhou jsme ten tým dostali pěkně vysoko a udrželi se tam po změně regulí, takže bude to zajímavá bitva proti mému bývalému týmu, ale věřím, že jsem udělal správný krok přesunem do Mercedesu a uvidíme, jak to zvládneme. Všechny vás tady zdravím, vítám ještě jednou, díky všem za pozornost, za lajky, za komentáře, každý like, každý komentář, každý odběr strašně moc může pomoci, takže díky všem, kteří takto podpoří mou tvorbu a samozřejmě obrovské poděkování členům kanálu, bez nich by to nešlo a to je ta podpora maximální. Díky moc vám všem za jakoukoliv podporu, no a pojďme na to. Tady máme ještě jednou ten přibližný odhad výkonnosti jednotlivých týmů před startem první sezóny. Vypadá to, že to po změně regulí bude celkem vyrovnané, ale V-Carb vysoko a budou určitě solidním týmem, zvlášť poté, co tam přestoupil Hamilton, takže silný vůz, silný tým, silní jezdci, bude to zajímavé. Ale i další týmy samozřejmě vypadají solidně a jsem zvědav, jak se to vše vyvine v prvním závodě. A nebude to nic snadného, tohle bude boj, tuhý boj. Tady ještě jednou ta rekapitulace těch přestupů. Oli Bearman podepsal v Red Bullu, Pereze vykopli, ale neukončí kariéru, protože ho získal Alpine. Gasly nebude mít jezdeckou sedačku pro tuto sezónu. Hamilton tady nahradil mě ve V-Carbu a já přestupuji do Mercedesu. Zůstali mi rivalové z předchozí sezóny, čili Max Verstappen, rival šampionátu, a Lewis Hamilton, rival, co se toho jezdeckého ratingu týče. No a samozřejmě mám nového rivala, co se týmové rivality týče, můj nový týmový kolega George Russell. Tam se to teprve rozjede. Tak je to tady, jsme v Bahrajnu, dámy a pánové. Předpověď počasí tady nebude hrát úplně zásadní roli. Spíše to, že jsem v novém prostředí. V novém týmu, noví kolegové, naproti mě George Russell a snad se rychle zvyknu na všechno. Under the bright lights of Bahrain, it is time for qualifying. Grid position up in the air, who is going to seize the moment? No a jde se na to, dámy a pánové, kvalifikace na první závod sezóny je tady. Sezóny 2026, sezóny v novém týmu, v novém prostředí. Tréninky, OK, tak 50 na 50. Trošku se potýkám s přetáčivostí, především v prvním sektoru, na výjezdech z zatáček. Budu si muset zvykat trošku na novou mašinku. Možná, jak jsem zmiňoval v úvodním, teda v předchozím videu, lehonce nějak poupravit setupy oproti tomu, na co jsem byl zvyklý z V-Carbu, ale jinak celkově myslím dobrý. Časově to taky nevypadalo zle, ale v tom tréninku to tam bylo všelijaké, takže uvidíme až teď, jak to bude vypadat. Takže držte palce a jdeme na to. Jdeme do cíle. Bottas Hamilton Leclerc zatím na tom nejlépe. A pro mě to bude prozatímní čtvrté místo před Verstappenem a Okonem. Months of rumor and speculation all comes to an end today as we return to racing
for the opening event of what promises to be an enthralling season. Welcome along then to round one of this year's Formula One World Championship. We'll be racing around 3.36 miles of the magnificent Bahrain International Circuit today. Keep an eye out for drivers locking the front left down into the tricky braking zone of Turn 10. Dámy a pánové, jak dopadla první kvalifikace na novou sezónu? Měli jsme tam některá překvapení, je to pole position pro Verstappena a docela překvapivé druhé místo pro Leclerca. Ferrari velice dobře. Bottas také překvapení, třetí, Hamilton čtvrtý, Russell Tsunoda a pro mě sedmé místo, za mnou Sainz, Ocon, Alonso uzavírá top ten. Zklamaní budou u McLarenu. Norris 11. Perez solidní premiéra v Alpinu 13. a porazil svého týmového kolegu. No a poslední řada, Ricardo a Alexander Albon, penalizace už v prvním závodu sezóny. To nevěstí nic dobrého pro Williams. Danny Rick také poslední řada. Čili zajímavá kvalifikace. Uvidíme, co ale závod a závodní tempo. Dobře se tam vyšvihl Leclerc na Ferrari, trošku překvapení možná. A Bottas také velice dobře postavil na rošt svou Audi do prvního závodu, ale hlavní to bude teď. Co se strategie týče, dámy a pánové? Wow, vypadá to tu na pěknou divočinu. Vypadá to tu na pěknou divočinu a na solidní opotřebení. Podle dat z tréninku bychom mohli zvládnout jednu zastávkovou strategii. Červenou, hodně rozstřelenou. A potom přechod na bílou. No, nevím, čemu můžeme úplně věřit. Je to nová sezóna, nové regule. Vozy jsou na tom jinak než v minulé sezóně. Já jsem v jiném týmu, který bude pracovat jinak s pneumatikami, takže tady to bude chvíli trvat. Asi bych nechtěl úplně risknout červená bílá, když tady vidíme podle toho grafu, že to může být hodně průser v tom prvním stintu. Možná bych začal na žluté a buď přejdeme na bílou, nebo asi možná na první závod by to chtělo zkusit trošku jistotu a osahat si to. Jako určitě tady nebudeme zkoušet nějaké tyhle divočiny jako třízastávková strategie a podobně. To by byl asi trošku masakr. Takže, no jako nevím, no, přímě. Protože pneumatiky půjdou dost dolů. Asi to zkusím upravit na žlutou na start. Zkusíme tady takto a uvidíme. Možná to není úplně ideální, ale je to každopádně jistější a podle toho grafu to vypadá, že opravdu ty červené a žluté půjdou rychle dolů. A jak to bude potom v realitě na trati, uvidíme potom v tom závodním tempu. Takže strategie připravená a uvidíme, co zvolí ostatní a na kolik zastávek kdo pojede a jak se nám ta sezona 2026 celá vyvrbí. Vyjíždíme do zaváděcího kola, minimálně Tsunodák tady na žlutých a vypadá to, že Ferrari ze mnou je ale na červených. Bude to asi mix strategií. Tak, najíždíme na cílovku a jak vidíte, je to zajímavý mix. Většina první poloviny pole na žlutých, většina druhé poloviny pole na červených. Můj týmový kolega je také na červených, takže nám to tým rozdělil ty strategie. Je tam společně s Bottasem jako jediný na té špici, na červených pneumatikách, takže to bude zajímavé a povedlo se dobře zaparkovat. A teď už to začne, dámy a pánové, sezona 2026, jde tady, držte palce. Červená světla se rozsvěcují a je to tady, start sezóny 26, na spadnutí, světla svítí. Právě zaslá velká cena Bahrajnu, právě odstartovala. Velký proklus na těch žlutých pneumatikách, stále tu se mnou Škuba, bude to ztráta pozic vepředu, tam je hromada jezdců vedle sebe. Bok po boku budou najíždět do té první zatačky, zkusím se tady ještě vlézt po vnějšku a to je straška. Russell podle mě s Bottasem byli v sobě, ale tady tam nějaké úlomky. Teďka tam je, ty vole, smyk, Škublo to se mnou. Ještě tam je ostrý souboj, tady se nějaký McLaren dostal ku předu. Nedostanu se tam teď na vnitřek, probrzdil tam někdo vepředu, to je Tsunoda v souboji s Hamiltonem pravděpodobně. Bottas využil svých červených pneumatik a dostal se ku předu a tady útočí McLaren. Neudrží mě to tady teďka. To bylo odvážné od Norrise, já mu to tady ale pošlu zpátky. Pokusím se tu nadspat, rychle na dvojku.
Ale Norris má skvělý odpich z té zatáčky na těch červených pneumatikách a to je to, co jsem doufal, že se nestane. Nesmím se tady dostat do té skupinky jezdců na červených, pak už se z toho nikdy nedostanu. Promíchalo se to tam na tom startu dost šíleně. Tsunoda čtvrtý, Hamilton pátý, potom je tam Russell na šesté pozici. Russell tady na alternativní strategii vůči té mé. No a na to, že ještě nejsme ani na konci prvního kola, tak už jsem na 8%. Opotřebení zadních pneumatik, to opotřebení tady zdá se bude šílené. Bitva nám začala, sezóna 2026 nám začala. A skvělý start od Norrise. Ten se ze zadních pozic vyšplhal vzhůru. A vypadá to, že už se tam svádějí nějaké souboje před námi. Budeme mít povolenou DRS, je to tam těsné mezi několika jezdci. Nakonec se tam poklidně uklidili do té první zatáčky. Já to tady zkusím na McLaren. Vlezem se tu. Mám ještě nějakou tu baterku. Uvidíme, co náš pokračující souboj toho využije určitě Sainz a jestli před námi. Potřebujeme s tím přestat, pokud se tu nemá roztrhat. A rychle se chytit Sainze. Ať jsme v tom DRS vláčku v té skupince před námi. Fuf. No jestli mě takhle rychle odcházejí žluté, tak nechci úplně vědět, jak na tom budou červené. Ale spousta týmů a jezdců šla do těch červených, tak uvidíme, jestli se dostanou ke slovu. Tady to by mohla být možná i dvozastavková, protože pochybuju, že tu vydržím až někde do toho 12. kola. A zatím super vstup do závodu a do sezóny. Všichni jsou pod vteřinu, není nikdo, kdo by měl větší rozestup než jedna vteřina. Po prvních pár kolech. Russell je teď ale hodně nalepený na Hamiltona, uvidíme, jestli se o něco pokusí. Teďka si tam všichni budou přebírat asi ta nejrychlejší kola, Verstappen momentálně v jeho držení. A obejde se to bez útoku George Russella, já tady také na Sainze v tuhle chvíli nebudu mít. A bitva nám může pokračovat. Zatím dobrý. Zkusím teď využít více baterie a zaútočit na Sainze. Mám teď vyšší rychlost a na útok to bude stačit. Aj, je to tam? Ne, je tam stále, je tam stále. Tak ten Sainz zatím parádně tady odolává mým útokům, teď už jsem to ale zvládl. Dotáhnout a to tak, že jsem mimo DRS-ko. To je velice špatné, ale jsou tam na sebe tak natěsnaní, že bych se měl docvaknout. Smíček. Teď mi zatrnulo. A opět je to na sekundu, je to teďka strašně natěsno, to balancuje. Kdy mi opticky přijde, že jsem byl blíže. Už je to pod, ale tady nebudu mít DRS na tuhle rovinku, ale Sainz není tak blízko, aby zautočil na takhle kraťovské rovince. 21% opotřebení těch zadních pneumatik. Tak tohle bude ještě hardcore. Tohle bude ještě hardcore. No a podívám se, jestli jsou na tom všichni takhle špatně. S těma pneumatikama. No. Vypadá to, že jo, takže to není jenom jakoby Mercedesem. Ale všichni se tady trápí. A jde to rychle dolů. Mám ještě DRS-ko na poslední chvíli, ale obávám se, že nežádný slipstream a hlavně nežádnou baterii. To tady bude velký problém. A to bude natěsno. Přežil jsem. Verstappen se probojoval na čelo a ujel dokonce na žlutých a tady útočí Carlos Sainz. Ani vteřinka na oddech. Okamžitě útok, ale ještě se tam pohlídám ten vnitřek. Útok nebyl úspěšný, ale musím dávat velký pozor, protože Sainz bude chtít využít jakékoliv mé chybičky. Jakékoliv skulinky. A mám předjet. Mám předjet svého týmového kolegu. OK. No vypadá to, že se na těch červených relativně trápí.
Vypadá to, že ty červené tady budou asi dost rychle odcházet a ta výhoda měkčí směsi tady nepotrvá moc dlouho. Podobně začíná uvarat i Bottas, který už nestíhá Verstappenovi, který má žluté údrobně, mi to zase ulítlo. Tak uvidíme, no. Ale jestli, že jsem na 30% nemůžu vydržet do 12. kola, jak jsme si plánovali, nebo tak nějak. Tam to bude chtít asi undercut a pokud máme ještě čerstvou žlutou, tak tam možná rubnou další žlutou. Ty vole, smyk! DRS-ko, zuby nechty držím. Ale potřebujeme nějaké souboje před námi. Perte se tam, hoši. Jsou tam teď na sebe natěsnaní, takže brzy to přijde. Vicari stále těsně za sebou. A tohle naší skupinku vede... To je Bottas asi, to je až druhé místo. Tahle skupinka, potom jediný odstřelení je Verstappen, který zatím zahájil tu sezonu také velice dobře. Ty vole, tohle bylo natěsno. Tohle bylo natěsno, Georgi. Smyk. Jdu na to. Snad se neporubem v prvním závodě hnedka s týmovým kolegou novým. Ale myslím, že on bude chtít porubat teďka mě, pokud se nechytíme Miltona. Možná pojede už do boxu, protože ten už musí mít na 45 určitě ty pneumatiky a uvidíme tady pravděpodobně brzy první pitstopy těch jasů na červených. No ale můj pitstop nebude asi o moc později, si myslím. Zatím nikdo nemíří do boxu, ale Russell míří do útoku na mě. Rychlost bude mít masivní a Hamilton s Tsunodou budou ujíždět. Tak to jsme určitě nechtěli v téhle fázi závodu, týmový souboj. Russell na světých pneumatikách, mi to tam ještě s DRSkem se snaží pouštět za každou cenu, i když se blíží jeho pitstop. A podívejte se, jak toho okamžitě využila skupinka před námi. Tohle je klíčový moment závodu. Russell teď dělá, co by neměl. Ale samozřejmě bojuje taky jak o život. No a Bottas to tady trošku špuntuje. To je taky jezdec na červených, no. Oni už jsou teďka váhy s těma pneumatikama. A to tady teďka špuntuje, což mi teďka Bottas pomůže tímhle. Protože jsem za Hamiltonem. No, tak tohle bude zajímavé rozhodnutí, dámy a pan Vele, pojedu do boxu na předčasný pit stop a pojedeme na dvě zastávky, tohle nedám na jednu zastávku, ani náhodou. Otázka, do kterých pneů jít, pojďme si to tam nachystat, máme nachystané bílé vlastně, takže asi půjdeme na ten druhý stint na bílé. A nebo dáme žlutou a pak se uvidí. Pojďme na žlutou. Ještě ale chvíli zůstaneme. Zůstaneme na trati, jak to nepřeženem. Zatím masakr na tady, pozor! To je souboj Leclerc versus Bottas o čelo té naší skupinky. Bitva pokračuje. Kdo z koho teďka? Ještě se toho můžou chytit další borci, já se teď nezapojím a už tam útočí Tsunoda. Posílá to tam zvnitřku. Leclerc se dostal na čelo, Bottas versus Tsunoda ještě tady vedle sebe. Krásný souboj. Teďka Leclerc bude ujíždět. A teď bude potřeba zajet do boxu. Ale nesmí tam zajet Russell. Jedno kolo možná dáme. Tak začínají se nám tady dít věci. A podívejte se hned, jak se Leclerc utrhl od Bottase. Ten musí zajet do boxu, jinak to bude totální pruser. Pro nás, pro všechny tady. No a můj rival přede mnou a můj bývalý týmový kolega přede mnou. Můj bývalý tým
A Russell míří do boxu. Takže to budeme mít ideálně rozdělené. Já pojedu tady do boxu v tomto kole. Russell první zatím, nikdo dalšího tam nenásleduje. Bottas tady zůstal a to bude velká paráda pro Leclerca a Verstappena. A velké špatné pro nás. Tohle bude ještě šílené. Uvidíme, co, na co nazuje Russell. Plus ještě další borci, tam také se zbavují těch červených. Tyva 41%. Perez je na bílých. Russella nevidím, Russell šel na, na červené. Tak to je jistá dvouzastavková strategie. No, nevím, jestli to je úplně dobrá volba. Vzhledem k tomu, jak ty červené odpadly rychle. Mám nahlášený pit stop. A půjdeme na to. A už tam míří někdo další. A to by měl být Bottas samozřejmě. Tohle máme tady pit stopy vlastně hnedka z kraje. To je rozdíl proti V-carbu. Sladím se, že to někdy prospím. Tam byl nějaký McLaren v boxech. Oh, a tady Bottas vypuštěný těsně před nás. Ale bezpečně. A Bottas je taky na stejné strategii, na žlutých pneumatikách. A tady prosvištěl Russell na červených pneumatikách. Ten to stihl teďka skvěle, protože kdyby se sekl za náma, tak je v průseru, teďka tam má volný vzduch před sebou. Samozřejmě tyhle pitstopy rozdělí celé to pole na mnohem menší skupinky. Já se potřebuji udržet Bottase v DRSku. Teprve 10. kolo, celý závod ještě před námi. A uvidíme, co přinese ten druhý stint. Zatím je to velká neznámá, co se těch pneumatik týče, co se všeho možného týče. No, máme tady další pit stopy a Bottas mi mezi tím ujíždí, má neuvěřitelné tempo. Šíleně vystřeluje. A tady je Tsunoda, který je na bílých pneumatikách a možná se pokusí o jednu zastávkovou strategii. Vyjel za mnou, to je dobře taky. Ale není dobře, že jsou takhle těsně za mnou a já nebudu moci stáhnout Bottase, protože ten jede jako neskutečný ďábel a vzdaluje se mi čím dál tím více. A za chvilku bude mít ještě navíc DRS-ko a to už je konečná. Ale vidíte, že to stále narůstá, ta má ztráta na něj. To je pěkný průser. Musím teďka zatlačit úplně maximálně, co to půjde, protože jestli mi ujede, tak je to konec. A trošku teď i riskovat. Přiblížil jsem se mírně. Pojďme, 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 pojďme. DRS-ko stále ještě nemám. Guláš strategický, dost brutální. Všelijaké všemožné strategie. A to je paráda. Verstappen v boxech z prvního místa. Teďka se zbavuje těch žlutých a půjde pravděpodobně na bílé. Bottas 0,9, ještě využiju zbytek baterie, abych do detekční zóny skutečně byl v tom DRSku za ním. Ale nevím, nevím, jestli se to povedlo. Tak co, bude to na DRS nebo ne? Vypadá to, že nám naskakuje. Ale nemám baterku, takže tady přesto budu dost pomalý. Já jsou tady zbývající pitstopy jsou. Někteří za mnou, někteří přede mnou, někdo nám tady vyjede. A to je Verstappen, který vyjíždí na bílých před Bottase těsně a trošku ho tady zbrzdí, což je skvělé. Russell se dostal do vedení závodu, dámy a pánové, tak to je šílené. Pitstopy tady tím pořádně zamíchaly. A teď musím tlačit. 12. kolo, celý závod před námi. Zatím paráda, ale fialový první sektor dokonce. Teď jsem blízko, teď jsem blízko. Kámo, Verstappen není první. Russell je první. Naznačím mu to Bottasovi, ale ten si to tady dobře pohlídá. Za mnou Norris na červených se bude blížit. A potom hromada jezdců na bílých pneumatikách.
pravděpodobně možná jednu zastávkovou strategii, uvidíme, je to ještě ale daleko a to potřebení tady bylo hodně významné. Tak uvidíme. Tady by mohl přijít souboj, mám ji relativně dost baterky, než je zvykem, možná i nejrychlejší kolo. Vyždím mu teď tu baterku a pokusím se zaútočit na Bottase. Vyženu ho tady úplně až na kraj. A pak útok zvnějšku. Necháme si tu dost místa, doufejme. To bylo těsné. Tam by málem ani papír člověk nestrčil, ale jsem před ním a máme šedé RS-ko. Třetí pozice. Ale Verstappen je nad vteřinu, pod vteřinu, nad vteřinu, pod vteřinu. Mám šetřit baterku, kámo, teďka musím tlačit co nejvíc můžu, teďka nemůžu moc šetřit vůbec nic. Rád bych. Verstappen útočí na Russella. To bude změna pozic na prvním místě. Verstappen využije DRS-ka a jde, no nejde, jde na první pozici a teď bych toho mohl využít já. A zapojím se tady do toho souboje, naznačuju zvnitřku, zkusím zvnějšku, probrždění Verstappena, chyba. Je tam dlouhý a to je kontakt mezi Russellem a Verstappenem. Řežba na prvních místech. Verstappen bílé, Russell červené, já žluté, tak to je trojboj. Spacený až na prdeli, Bottas za mnou. Potom Tsunoda trošičku vzdálen. No a pomaličku tu budou druhé pit stopy pro jezdce na červených. Podívejte se na to, Russell už 45% zadní. Takže tam to má taky docela skřupané. No a ten druhý stint je trošku lepší s pneumatikama, protože mám za sebou kolik nějakých 7-8 kol cca plus minus a jsme na 23%. Otázka, no, jestli zajet včas nebo dokonce na overcut na bílé, anebo zkusit prodloužit stint co nejvíc a zkusit tam fouknout červené. Uvidíme. Verstappen zatím dobré tempo stále. Jsem zvědav, jestli i jestli na bílých půjdou nakonec na červené, nebo jestli někdo bude chtít vydržet do cíle. A je to tady. Russell jde do boxu, nevím jestli pojedou i další s červenýma, jako třeba Norris. Takže poslední pit stop pro Russella. Mně se tady otevře díra teďka na Verstappena. Naštěstí Bottas není v DRS-ku za mnou, v boxech také žou. Okay, oh, žluté vlajky a smyk! Teď mě to vylekalo, co se tam kde stalo, něco za náma, to je průser nějaký, doufám, že to není Russell. Lance Stroll odstupuje ze závodu. Máme tu prvního odpadlíka. Tyjo, no, doufám, že nebude safety car, teď by to tam některým bodlo, ale mohl bych toho využít i já. Jsou tu další pit stopy a vypadá to, že safety car z toho nebude. Takže 19 jezdců pokračuje, tady je Tsunoda, který se tu zjevil, nevím odkud. Jsem měl skoro 2 vteřiny náskok na Bottase a teď je tady z ničeho nic Tsunoda, 0,5 vteřiny za mnou, tak teď nevím, jak ten se tu dostal. Každopádně do mě asi půjde, protože mě už pneumatiky odcházejí a... A safety car! Je tu safety car! Co se děje? Ty vole, bacha, nemám penalizaci, co teď s tím udělat? Ty vole, to nezvládnu, dobrý, přežil jsem. To zase bylo šílené s tou deltou, úplně se až skoro zastavit ten vůz. To už je možná na červené, dámy a pánové, to je možná na červené, protože teďka budeme pár kol pod safety carem a to by mohlo vyjít na těsno. To by mohlo natěsno víc, anebo taky ne. Teďka zase delta úplně obrovsky zelená. No pojďme si zahlásit pit stop každopádně. Ty vole, já nevím. A uvidíme, jestli toho využije někdo další. 18 jezdců pokračuje, Perez je mimo, Perez skončil.
limit line as you approach and make sure you don't speed. Otázka, jestli oni všichni budou chtít zůstat na těch bílých až do konce. Bacha zase na deltu. Pojďme na ty červené, pojďme to risknout. A budeme doufat, že ten safety car bude na trati co nejdéle, to bude možné. Jsme v boxech, ty vole, rychle zase tady. Mechanici neúplně nachystaní. To nechceš vidět, a zvlášť pod safety carem, ale pit stop pěkný. A jsem v boxech, sám to vypadá. Takže vypadá to, že všichni chtějí zůstat na bílých až do cíle. Ale ne, pozor, Piastri jde také do boxu přes hold. Kde se vynořím? Oli Berman pěkně na deváté pozici. Tady přede mnou. No a pojďme se podívat, jak staré mají ty pneumatiky. V tuhle chvíli. 20%. 20% z té zadky na bílé, nejtvrdší sadě. Já teď budu mít čerstvé červené. Rasl za mnou na čerstvých pneumatikách, ale bílý. Ty vole! Tak i vy máte senzory z Lidlu. Já myslel, že tomu uteče, když přestoupím do jiného týmu, ale vypadá to, že šetří všichni, jak všichni kupují senzory z Lidlu. To mi chybělo. Respektive nechybělo. No, nic proti Lidlu. Sranda musí být. Je to tady, dámy a pánové, safety car nám zajede do boxu a já jsem na čerstvých červených pneumatikách. Bude to pro ně trošičku záhul vydržet až do cíle, ale přesto by to mohlo natěsno vyjít. Byl to risk. A uvidíme. Závod restartován. Oliver Mer přede mnou. Verstappen na prvním místě prozatím. Za mnou Russell. A hlavně teďka opatrně. A s rozumem, máme dost času, oba hasi před námi. Verstappen udržel první místo do první zatáčky, tady je Russell na mě nalepený. Byl daleko za mnou a nějak to tam skvěle projel, já si to tady pohlídám, protože to by mi chybělo, aby mě teď ještě předjel týmový kolega na tvrdších pneumatikách. To by nám hodilo vidle do žita. Červen tady sice nejsou úplně ideální, mi přijde na tuhle tráť, ale přesto bych to měl mít mnohem lepší než mý soupeři s gripem, odpichy z zatáček a tak dále, takže to musím zužitkovat, především v těch úvodních kolech, kdy ty pneumatiky ještě budou držet, než odejdou a odváří se. Doufal jsem, že safety car vydrží ještě o chlup déle a pojďme zkusit zaútočit na Oliho Bermana. A při jeho premiéře v Red Bullu, čím déle se přes něj nedostanu, tím více Hülkenberg ujede a nemusel bych mít DRSko. Potažmo další borci vepředu, začíná se to tam trošku škumat už i před tím hásem. Každě nějakou dobu asi nebude možnost využívat DRSko. Baterku jsem vyšvihal, Berman se statečně drží. Zkusím si tu najet hodně z kraje. Odpich bych měl mít lepší. A uvidíme. Jestli to vyjde na útok, ještě trošičku baterie, DRSko budeme moci využívat. Ale Berman zatím skvěle, tady to nepůjde na brzdy. Tady budu ztrácet drahocený čas za nimi a to je smyk Bermana přímo přede mnou. Tím masivně ztratím, ale můžu být rád, protože jsem do něj mohl nakouřit a mohlo to skončit ještě mnohem hůře. Tak to je nováčkovská chyba, kterou předvedl teďka Berman, bohužel při svém debitu sahal na body. Při svém debitu v Red Bullu. No a naštěstí jsem za hasy. Jak jsme na tom, 10%. Mám předjet Russella, cože? Ne! Týmové příkazy! Já mám nechat Russella před sebe? Děláte si ze mě prdel, však já jsem na červených pneumatikách čerstvých. Tak to teda ne, hoši. Tak to jsme si nedomluvili. Já jsem normálně pro to, aby jezdec jako nešílel a nedělal nějaké nesmysly a dodržoval případně týmovou režii, pokud je to prostě pro dobro týmu. A dává to smysl, ale tohle je úplná kravina, hoši. Tak to je masakr. Tak tu máme poprvé v kariéře týmové příkazy a přicházejí v tu nejhorší možnou chvíli.
Russell má taky relativně čerstvější pneumatiky než ostatní, ale já jsem na červených. Sorry, hoši, ale nevěřím tomu, že je Russell tak rychlý. Vepředu tam je také nějaký souboj, to je Ferrari versus Aston Martin, já tady zkusím zaplavat přes vnějšek na Hülkenberga. Bude to tu těsné. Já si myslím. Že to bude takhle rozumnější. Povedlo se mi po odjet Strollovi dostat mezi nás Hülkenberga, takže i týmové příkazy jsou prozatím odloženy k ledu a teďka tady budu mít lepší průjezd. A pošlu to tam i druhému Hasu. A je to sedmá příčka. Yes! Máme ještě dost času do cíle, ale pneumatiky samozřejmě budou odcházet více a více. A Oliver Mann se po té chybě propadl až na poslední pozici, to je velká škoda. Takhle nechceš začít první závod sezóny a být hned pod tlakem a nervóznější. Bude se s tím muset vypořádat, teď ale se soustředíme na to, co se děje tady na trati a přede mnou. Protože tady mám velkou šanci dostat se kupředu. Russell na bodech. A uvidíme, jestli se dokáže dostat přes Toyota Haasy. Mě to zatím ještě pěkně drží, té baterky prostě nemám moc. Což je trošku problém. Verstappen, Tsunoda je na druhém místě, Vicarby druhé, třetí místo. A tam jsem viděl někoho vyjíždět ze stopy. To je Hamilton, který je v souboji s Leclerkem. To nám tady krásně pomůže. Spocený až na prdy, a to je šílený trojsouboj. Tak teď se to tam škubalo zleva doprava. Šíleným způsobem mezi Hamiltonem, Alonzem a Leclerkem. Sainz zatím vyčkává, já také tady číhám na příležitost. Teď jsem to tam možná mohl zkusit poslat. Ale ještě máme dost času. Teď mě to tady ale brzdí, tohle tempo. 17% pneumatiky. Hamilton drží zuby nechty bednu ve svém prvním závodě v novém týmu. Po mnoha letech v Mercedesu. Zatím dobrá práce. Tsunoda ale také skvělé. Ty vole, chyba Sainze, ty jsem se totálně lekl. A více jsem tam potom zvolnil. Teď tu nebudu mít dobrou rychlost. A opět souboj Alonso versus Hamilton, souboj dvou veteránů. Kontakt možná, to tam bylo dost natěsno mezi nimi. Můžu teď před Sainze nebo ne? Ne, tady to nepůjde zase ještě a Leclerc znovu se zapojuje do toho souboje, to je fantastická trojitá bitva, jdu na Sainze po vnějšku. Vlezu se tady tou skulinkou a jdu na šestou pozici, ještě tam Sainz drží. Ale teď už je to definitivně moje. Alonso je teďka na čele naší skupinky, Hamilton klesl na bramboračku. Russell se dostal přes oba Haasy na 8. místo, výborná práce od něj. No a Bottas se pěkně propadl na to, že byl dlouho tam na špici. Tak mu to tam potom nevyšlo, nevím, jestli nebyl nějaký problém v boxech nebo něco. Ale teď není ani na bodech. A pozor, pozor, pozor! Ty vole. Tak to ne. Dámy a pánové, blížíme se do finiše závodu. Teď to bude nejdůležitější. Já nemůžu využívat DRS-ko, pouze baterii. Kterou tím pádem velice rychle zužitkuju a vepředu znovu. Bitva. To neopraví. To neopraví do konce závodu, to nestihnou. Tohle bude totální průšvih, protože tam mám na sobě nalepeného Sainze a Russella. A tady se budou muset ty týmové příkazy asi uplatnit a nezapojím se do toho souboje krásného. Tak to je totální pech, porucha
v nejhorší možnou chvíli. Když se nám to stalo ve V-Carbu, tak to trvalo spoustu kol. V minulých starších dílech to občas bylo opraveno i velice rychle, ale... Nevím, tím, že jsme už skoro v cíli. Uvidíme. Musím teď co nejrozuměji zacházet s tou baterkou a využít jakékoliv příležitosti, která se naskytne mimo tu hlavní cílovou rovinku, a právě teď se o to pokouším. Vyjíždím mu to, co nejvíc to půjde, ještě využívám těch lepších výjezdů ze zatáček na červených pneumatikách a gripu v takovýchto táhlých zatáčkách a můžu se dostat přes... Jezdce Ferrari, ale teďka... Už je Alonso poměrně daleko. Využijeme té baterky, abychom se přiblížili, abych měl aspoň slipstream. Ale musím ještě zbytek baterky nechat na tu rovinku. Předposlední kolo, do kterého se blížíme. A stále nefunkční DRS, které nemůžu používat. Bohužel. Verstappen první a má na svých zádech nalepeného Tsunodu. Přežil jsem tuhle rovinku. Musím se držet slipstreamu Alonza ze Miltonem. Ty se ale do sebe zase brzy určitě pustí. A toho bych možná mohl využít. Křídlo pořád není opraveno, pořád tam máme výstražné varování dole. No tak, hoši. Jdeme do toho. Leclerc, Sainz, Russell. By mi Russell mohl pomoci, pokud tam bude otravovat ty Ferrari. Pneumatiky 32%. Pořád ještě jakž tak zdrží. A to je teď moje záchrana jediná. Oni už jsou na tom taky špatně, ale navíc na bílých. Trošku mezírka mezi mnou a Leclerkem. To by mohlo být pozitivní pro tuhle rovinku i bez DRSka. A pozor, zmizlo to výstražné znamení, vypadá to, že možná budu mít DRSko. Nehlásili nám nic ve vysílačce, ale možná je to opraveno, tak uvidíme, jestli to pípne a jestli budu moct křídlo aktivovat. Tak to by byla fantazie do posledního kola. Je to tu, mám DRSko na poslední kolo. Tak to je šílené. Hamilton bez DRSka, Alonso utočí zprava, já utočím zleva. Hamilton šel úplně až doprava před Alonso do jeho stopy. Smyk! Souboj! Mezi námi, ještě mám trošku baterky, ještě DRS, zkusím na vnitřek. Nepůjde to zleva. Tady budu mít dost gripu, věřím tomu. Alonso se drží. Poslední baterka, poslední zbytky baterky, už nevím, co říkám. Těžký průjezd tady touhle sekcí. No, teďka se s DRSkem dostanu k Hamiltonovi na té krátké rovince, to by mohla být ještě šance na bednu, to by byla fantazie. A risk pod safety carem se vyplatil, ať už to dopadne jakkoliv, no dobře, ještě neříkejme jakkoliv, ať se neroztočí někde. Nastává čas tradičních moldovin. Pojďme, fantastický úvodní závod sezóny. Posledních pár zatáček nás dělí od cíle. No tak. Nepřiblížil jsem se tím DRSkem tak, jak jsem doufal. A ta cílovka už je tam velice brzy, to asi nepůjde, tady je poslední šance zaútočit, poslední zbytky baterie, zkusím na téhle mini rovince, ale Hamilton to drží zatím. Verstappen bude vítězem závodu. Tsunoda s ním bojuje do poslední chvíle, je to skutečně Verstappen, který vítězí, dámy a pánové, my se blížíme do cíle, vyjíždím ze stopy, budu útočit na Hamiltona a... Je to tam! Já myslím, že můžeme být spokojení. Nevyšla sice bedna, ale čtvrté místo v prvním závodě v novém týmu po takových šílených situacích, které nastaly během toho závodu. Je to tam. Já jsem byl takový mozkový zásek na chviličku po projetí toho cíle. Úplně jsem vypnul. A nedošlo mi vůbec, na které jsem pozici. Takže dobrá práce, když se safety carem se vyplatil, byl to krásný, zajímavý, zábavný závod.
No ale Verstappen vítězí. To, na co jsme si řekli většinou v úvodech sezon. No a tady Vicarby double bedna. Tsunoda porazil zkušenějšího Hamiltona, ale už zase má v tom týmu více zkušeností a Hamilton si musí zvykat, takže to bude zajímavá dvojice. No a silná dvojice pro pohár konstruktérů. Bude to každopádně vyrovnané a může se to lišit trať od tratě. Díky profilu tratí jednotlivých a díky vyrovnanosti těch týmů zatím v úvodu sezóny. No a tady už finální výsledky, dámy a pánové. Nejrychlejší kolo pro Maxe Verstappena a pěkný poskok od Fernanda Alonza, který z 10. místa poskočil na 5. Hülkenberg z 12. na 9. Piastri také získal zadu pozic, ale největší propadák je to u Bottase a jeho Audi. Z 3. místa propad s dvouzástavkovou strategií až na 10. místo, ale přesto je to premiérový bodík pro Audi a velice zajímavý závod, spousta všelijakých strategií, nejenom jednozastavková, dvouzastavková, ale i mezi těmi dvouzastavkovými tam spousta jezdců měla odlišné to pořadí těch pneumatik, takže z tohoto závodu paráda. No a potom tady ještě na dalších pozicích třeba Daniel Ricciardo z 19. na 15. No a závod nedokončili Sergio Perez a Lance Stroll. To jsou tedy jezdci, kterým to moc nevyšlo. A Oliver Mansahal na body a po chybičce a roztočení nakonec poslední z těch, co dojeli. Průběžné pořadí jezdců na tuhle chvíli neúplně zajímá, protože kopíruje samozřejmě výsledky závodu, ale v poháru konstruktérů je to tedy Vicarb, který je na čele s 33 bodíky, Red Bull za nimi 26 na druhém místě, no a Mercedes 3. 16, Ferrari těsně za námi, Aston Martin, potom Toyota Haas, Audi 1 bodík, no a zbývající 3 týmy se na body v úvodu sezóny nedostali. Co říkáte na první závod? Já myslím, že paráda. A prohrál jsem v rivalitě s Maxem Verstappenem. To je blbé, že se to protáhlo do nové sezóny, když je to rivalita v šampionátu a že po jednom závodě jakoby jsem prohrál. To je takové trošku zvláštní, ale tak gratulace, no. A rivalita s Hamiltonem pokračuje. Dostal jsem se, zdá se, na 91 rating a bojujeme až do 92, takže jsem tomu blíže. A tady to uvidíme, ten posun, co se zkušeností týče i race crab na 94. Everne jsme byli úplně natěsno, to je pořádný přísun. Wow. Tak to je drsný skok v úvodu sezóny. Pěkně. No a tady je porovnání s mým týmovým kolegou. Jsem stále brán jako dvojka. 49 versus 51%. Takže vyrovnané. No, uvidíme, uvidíme. Je to tady. Máme za sebou první závod sezóny 2026. A vy se se mnou podělte do komentů o vaše názory, co na to říkáte, pište, díky každému také za like, za jakoukoliv formu podpory, moc si toho vážím a moc to pomůže, i kliknutí na like, na odběr, jakýkoliv komentář, moc díky, a samozřejmě obrovské poděkování členům kanálu za jejich neskutečnou podporu, moc díky každému, kdo se připojí a stane se členem. No a pár dnů nám zbývá do velké ceny Saudské Arábie, kde to mnohdy bývá šílené, a uvidíme, jestli nám to tam bude vyhovovat, tahle trať. A zatím je to pořád takové učení trošku s tím novým vozem a zvykání si, ale myslím si, že první závod solidní a uvidíme. Pro dnešek je to tady vše, díky všem a uvidíme se u Jeddah. Naviděnou, naslyšenou. A co takhle omrknout ještě něco dalšího? Co kdyby vás zaujalo například tady video v rohu? A nebo zde pode mnou níže? Taky možnost, pokud má série nějaký playlist, tak ho najdete zde na levé straně obrazovky. No a samozřejmě budu vám zavázán, pokud byste videu dali odběr. Díky moc vám všem.